Ahoj, vítám kat, mějeme, které je řekat, vítám u pátého dílu z naší série Dovečotři dobrodružství z Tamrielu. Máme tu teda pátý díl. Minulým díle jsme zabili Hippogriffa, povedl sám velice luxusní kousek svého zadním těla a v dnešním díle jsem myslel, že trošku dáme příběh, ale můžeme dát, protože ke konci bychom už mohli opustit Bělosad. Ještě taková menší informace, byl přidán nový patch 1.0.3. Já teď nevím, jestli si ty ovce tady sedly. No, byl přidán prostě patch 1.0.3, který vlastně zlepšoval grafiku, zlepšoval systémy, konfiguraci, může se víc pár věcí načítat, bude to, vidíte třeba, může se to teda načítat, je to teda úplně jakoby nový, novější. Aha, tak. Já bych chtěl teďkom první k tady tomu úkolu, protože ten úkol vypadá docela v pohodě, takže říkám, nepojem trošku příběh, ale uděláme teď ten úkol, nevím, co to bude. What do you think happened, dimwit? Some bugger set alight me workshop. I've lost everything. Everything! Okay, the puzzleek. Sorry. Any suspects? Whole damned village. I've lived here half a century. Thought they saw me as one of their own. But everything changed when the black ones came. The only smith around, so I got to service their garrison. Buying dents out of plate, shoe horses. That's what I think. Nilfgaardians don't pay me a bloody copper. Just give me supplies and orders. Humans can't fathom that. They think I'm getting rich off their misfortune. Gotta sleep on a pile of gold like a plowing dragon. Ještě trochu zpracovali cutscény, které se už prý nemají sekat. I can find your arsonist, provided you're willing to pay. Not much left, but I'll give you all if you bring me that horse. He gets what he deserves. The night of the fire, I heard movement outside my hut. I didn't find any tracks. I found nothing. But then I haven't got cat eyes, have I? Má zajímavý přízvuk tady ten frér. No to trpaslík, že ono. S trpaslíkama se není radno pohrávat. No, my půjdeme. Zvrácený žhář. Takže najdeme si úkoly. Vedlejší Bělosad. Pomoc zaklínačským smyslům lidí zakonu důkazy o žháři. OK. Půjdeme teďkom, já si potom u něj chci ještě spravit... Ne, moment. Máme tady. Jo. Použijem... Totové vybavení bylo vylepšeno. Už... Jo. Takže jsme se asi vybavili, nebo spíš... Vylepšili bavení, tady bylinky, tady jich máte hodně, tak natrháme a zjistíme, jestli tu má nějaké stopy. Ano, ne, to jsou bylinky. A tady stopy. Sleduj stopu pomocí řekněnských smyslů. OK, tak mě by zajímalo, kam je to zavede. Já tady... Mi připomíná Zaklínače dvojku, tam byl takový troll na začátku, který chtěl vodku. No, stopy sama jakože ztratili, hele. Tady je bylinka. Ty půjdeš dál, OK, tak. Jdeme. K komu to vede? Wow. Tady. Rybářský prut. Běžný předmět. Orény. Wow. Beru. Tady u té loďky teda. Ale před zaklínačem se nikdo neschová, že ano. Můžeme to projít. Oh, luxus. Já zkusím jít na most.
Máme tu bylinky nějaké. Tak, nevím, co tady můžu najít. Tady je bylina, jako úplně jako hodně. Krásný vítr. No. Kde to je? Jestli jsi někoho neviděl. Jakože náhodou, chápeš, ne? Moment, to slyším. A hele, stopy. Luxus. Tak se koukám, co tady máme. Bota. Fu, jsem se lek. Hajzlové. Jsem říkal, že se mám vylepšit ty. Pojďte. Dobrý. Zčervenala voda. Okej. Okay. Já seberu věci, protože z nich jsou luxus... Nejsou, jako nejsou z nich špatné věci. Jsou z nich docela dobré věci. A... Proskoumáme botu. Zpět do vesnice, ok. Ty on si určitě zapálil svoji. Povrchové zranění. Ti tmu ve svém pokoj. Pojď, pojď. Tak ty zaplatíš, protože bydlí tady. Asi. Tady je chlapec. Kam to jsme tady prohledám. I give you gold, you don't turn me in. My mum died a while back and I sold her tools. Můžeme smlouvat, jo? What's left is yours. Tak nevím, hele, jak se rozhodnu. Dobrá. A tak trpaslíc. Tak jo. Uděláme jako kouzlo. Calm down. Now follow me. Tak pojď, žáři. Ty dostáváš. Ale přidej.
No pojď. Ty veříš pomalý, och. Přidej. Tebe nebudu čekat. Husa se zasekla, běž. Jo, dobré. Mám ti to vysvětlit, jak to chceš. Tak pojď. Je to rychlý. A rychlý to bude. Já se to koukám, že mám... možná schopnost. Jo, body dostupnosti. Luxus. Síla znamení, zdraví, síla znamení, blablá. A mám to alchymii, znameníš. Šermíství. Poškozí silným úderem opět vyšší. Rychlým úderem, to bych potřeboval. To si vezmu. Během dne se... Tak, jdem, bude mít rychlejší aspoň. To něco visí. Koupím včelí, voštin, zaplatím hodně, větší množství vítám a to mi rebrinkářka. Dobré, tak půjdeme ale. Pojď, pojď. Jsi pomalý frajer. Ty ale. Váhu, tady kdo se je, tyjo. Hlej si dobrovolníci. No to všechno vezmu. Já jsem to nechtěl vylézt. Se schovám před tebou, ale přidej. Pojď sem. No a ještě jsem neříkal, možná říkal, vylepšili Headworks, to jsou vlasy Geraldovi, ale já to mám vyplý, protože to je docela zajímavé. Je to hodně na fyziku a oni to vylepšili tak, že už má to sice výkonný a už to jako nezatěžuje tolik, nebo aspoň to nehází dolů v FPSka. Přidej, přidej. Je pomalý zase. No, já jsem k němu musím dojít. Tak to. Up and at him. What's going on? Here you go. One village pyromaniac in the flesh. Now, you! I knew your mom for years. Charged her nearly a copper. This is how you repay me. I've had enough. Hey, soldier. A minute of your time, please. No, Willis, I beg you. I was drunk. Didn't know what I was doing. I've told you, Master Willis. We will help you rebuild once reinforcements come. The supplies have been ordered. Not what this is about, mate. This here's the arsonist. A witcher found him. The forge was important to the garrison. Destroying it was sabotage. No trial needed here. Nikdo se ještě usmál, ne? Jak si mu někdo toho chce? Tvrdý trest. Harsh's punishment goes. But deserved. You know, I hated the black ones at first, like everybody else did. Now I'm thinking they might just bring order to this place. Teach these layabouts some manners. But enough about that. Your reward. Děkuju. I managed to save some things from the fire. Anvil still holds, so I'm sure I can bang something out on it. You need anything, let me know. Give you a good price. To je dobře, to hned použijem. Můžeme si u tebe něco teda... Koš mi zboží, jo, zboží. Máš něco dobrýho, ale jo, hele, nevypadá špatně. Takže určitě zbroj na odolnosti učne učit takový legíny, ale jako asi toto, no. Kolik to stojí? 137.
Ach jo. 305. Dvořadových brašen. To bych si chtěl koupit, protože... Já si to koupím asi. No máme tady ty teda... Tohle máme na sobě, nebo něco podobného. Zbroj z Gambeson. Kaž mi to, dá se to jako koupit, jak to bude vypadat. 305, to je moc podle mě. Já nevím, asi na to odolnost vůči tupým zbraním, příslušnému poškození, to není špatné. A to mi vyjde. Já si to koupím. To beru, hele, můžu ti prodat. Hele jo. Tak záhodně, tyve. To prodám. To mi je k ničemu. To ne, tohle ne, tohle to taky ne. Taky, hele. Přímo k sedlu a získat tak bonus, ha? To můžu prodat taky. Ještě něco. To kupuješ, OK. A ještě něco, ne. Takže jsem získal 200 orénů. A za to bych si podle mě mohl koupit teda to sedlo. Jo, koupím sedlo. A... S Bohem. Dobře, takže jsme udělali nějaký ten úkolič. Teď vychází na slunce. Sice nějak brzo, ale vychází slunce. A já teda... Inventář... Sedlo... Ale jo, vypadá to nějak... Vypadá to... Nějak... Sice to vypadá sice divně, ale aspoň mi to pomůže. Tady se nehraje na to, jak to vypadá. No. Kapacita trávy je docela malá, jinak byste měli větší, kdybych to... A co teď? No. Já se kouknu na nějaký úkoly, jestli tu mám dokončené, to ne. Mám tady šeřík. A ještě na mapu. Určitě tady je nástěnka. Já bych chtěl... Tady něco. To je ta opuštěná osada, ano. Jo, já jsem objevil místo z moci. Tam si chci vypravit. Zavolám si koně. Tak pojď sem, no jo, už to vypadá hezky. Pěkný. Pojedeme teda na místo moci. To mě docela zajímá, protože jo, to je něco podobného, jako jsme byli u tamtoho, takže tam bude určitě nějaký duch. Jsem teda aspoň ho viděl. A určitě ve sklepení někdo bude. Takže tam se chci kouknout. Tady jsme vylezli z té díry, když si pamatuju. A já jsem, jak se hraje GTAčko, jak jsem si koupil GTA petku. No, samozřejmě jsem taky natáčel žena. A jak se tam mačká furt, abyste běhali, tak já jsem zvyklý z toho, z GTA petky, že musím mačkat to furt Ačko, já to hrám na gamepadu, jo. A jsme tu. Jo, to je medvědice, už, Jesus. Se skočím a jdu na to. Teď jsem mi nic neubral. Jo, jdi do ní, no super. Amen, já si vezmu Igni. Wow. Děláš si srandu, co to je za damage? Ne, nech mě bejt. Jeden. Luxus. Já musím furt zeskakovat, pojď sem, medvědice, pojď sem. Luxus je po ní. Prohledat, máme tu syrové maso a luxus, takže... Máme tu moc. Sílu moci, co to umí? Jo, to je ta runová ta, načerpáme. A dovednostní bod. What the fuck? To pak přijde snad, ne?
Co se stalo? A chudák. Získali jsme asi dovednostní bod, takže se koukneme. Co můžeme... poškození rychlým úderem je o 10%, protože získat adrenalin 2. Co je tady to? Další stát adrenalin, bojový trans... Znamení. Asi první... Trvalé glyfy. Glyf. Jarden. Igni. Poškozit způsobem znamení Igni, tak nepřítel oslabí zbroj. To není špatný. Přimíření petar se čas pomalí o 10%. To na tím nemám brnění, bohužel. Šipky kuše působí. Sebou. Moc nízká. Jsem moc nízký, zvyšuje maximální zdraví. Dáš si srandu. O 500, jo, půjď sebe záchod, tak to beru. Ono se mi to tam dá, nebo nedá? No, to jsem nechtěl. Na 16. úrovni, jasné. Na 9. na 28. No, tak to bych začal hrát. Tak. A my si vezmeme... Ne. Proč nemůžu tady tu úroveň? Na 4. jasné. 4. Tak jo. Tak pojď sem. Kde mám koně? Už běží. Luxus. Tak, jsme teda tady. Co dneska teda ještě provedeme? Máme něco, můžeme něco ještě provést? Ne, trošku, ty jsi se rozehnal. To si nechci. Já bych se chtěl podívat ještě... Tady máme jeden neobjevené místo. Zničený most. Tak pojďme k tomu neobjevenému místu. Zajímavý, co to bude. Jedem. Rouč. Klepno. Jedeme. 200 kroků. Ano, opuštěná. Tady jsme polednici našli. A jdeme dál. Mezi těmi stromy je to panel hra. To budeme potřebovat nějak vyjet, ale... Vyjedeš to. Nevyjedeš. Jo, tady by to mohla vyjet. Tudy. Jo, tudy to bude, dobré. Vyjeli jsme teda... Místo moci. Určitě to zase někdo bude. Není tohle toto hypogryfí místo? Asi ano. Místo moci. Načerpat moc. Znamení já. Dovednostní bod. Hele, když to vyčerpám... Nabije se mi to znovu, tady totiž jedno místo moci je. Já jsem ho našel. Teď nevím kde. Úkol? Tady. Načerpíš místo moci vždycky času, při první vyčerpání každého místo... Jo. Mimořádně silná příšera. No dobře. Máme teda sílu moci a tady taky něco je. Takže jedeme dál. A tady ještě bylinka. Seberem bylinku. Počkej, klepno. Seberu bylinku tady. A naskočím. OK. A jedeme...
Oh. To je panika, musím se skočit někde do toho koně potom. Tak jdem na to, pojď. Mám znamení Kven a znamení Jarden. To bylo rychlý, ale děláš si srandu. Nic nějaký rychlý. Jo, to jsou dvojky. Kritický zásah. Hedva Bieber určitě. Co tady je? Tady vypadá, že něco je. Exkluzivé nějaké ty. Lol. Tak tady rychle je. Co tady vůbec bylo? Tábor zbojníků. No, výborné. A crouch počkej, už běžím. Výborně. A co, máme tu ještě něco? Něco poblíž. Poblíž tu už nic není. Tady ještě pár, a tady je co hodně už. Ještě mlín. Tady je ten ukrytý poklad. A myslím, že bychom mohli jet. No, mohli. Máme tady to hodně ještě. A než se vůbec vrátíme, jestli příštím díle pojedem už do Vidzimy. Jo, jo, ty se teďka obrátíš. Protože příští. Kdo to je? Jsou vlci. Tak pojď ty. Jo, dobré. Je po něm. No, tak, doufám, že se vám ten díl líbil. Byl takový trošku jako, no, neřekl bych o ničem. Udělali jsme pár questů, možná objevili nějaké ty nové místa. A doufám, že se vám líbil. Like, comment. Příštím díle teda opustíme Bielsat. Protože se už přichystáme na výpravu do Vidzimy s Vesemirem a doufám, že se vám to bude líbit. Takže pokud ano, líbil se vám, tak dejte like, pokud něco mi chcete říct, dejte koment a já se vám budu učit u dalšího dílu. Takže se mějte!